Do projektu Stages jsem nastoupila jenom já, jediná, moje třída čítá 27 dětí a uvedla jsem, pan ředitel mi dovolil tuhletu metodu aplikovat, protože má jednu obrovskou výhodu, nepotřebuje žádné velké změny v učebnicích, žádné velké změny v organizaci vyučování a ani to nemá žádné jiné nároky, co se týče organizace a průběhu školy. Pro mě nejpřínosnější, trošku vtipně to zní, ale nemohl mi to nikdo zakázat, protože to nemění chod školy, nemá to vliv na žádné finance, takže to, co běžně české školy zatěžuje, změna organizace je velice náročná v našem zaběhlém systému školském, finanční náklady, tak to se toho vůbec netýkalo, nezatěžovalo to vůbec nikoho. Druhé, že jsem to mohla aplikovat, protože učím na prvním stupni, do jakéhokoliv předmětu, není to vázáno na žádný výkon. A třetí věc pro mě osobně, já jsem, myslím, změnila i systém uvažování u sebe, kdy jsem zjistila, že jsem děti omezovala v tom smyslu, že slovní úloha má řešení. Dneska vím, že slovní úloha má hrozně moc řešení. Slovní úloha má tolik řešení, kolik budeme chtít vymyslet. Metoda Stages změnila můj styl, kterým vedu hodinu. Dříve jsem měla striktně dáno podle řádu. První část procvičovací nebo motivační v daném předmětu. Motivační věc byla víceméně zase jednoprofilová hra, která vedla velmi často k úspěchu jenom těch šikovných, ne těch, co mají nějaký problém, kteří třeba jsou limitováni pracovním tempem. Dneska velmi často ti limitovaní jsou rychlejší, jsou úspěšnější, mají různé nápady, velmi se zvýšila jejich kreativita. Já tomu dávám větší prostor, než tomu, že drillujeme nějaké sloupečky a jeden styl vyučovací metody. Myslím si, že nejvíc je zaujmulo to, že nic není nemožné a jakýkoliv nápad se cení a že každý úkol můžou oni vlastní aktivitou rozvinout. Já si myslím, že jestli se něco změnilo, tak se změnilo celkově jejich chování. Jsou mnohem otevřenější při obhajování svého názoru, lépe spolupracují, kombinují dovednosti, prokazují ty své kompetence pohybem, kresbou, slovem. Dříve to bylo všechno limitované, řekni, jak to je. Dneska vědí, že můžou nakreslit, můžou dokázat. A co se změnilo u mě celkově, třeba nenápadné změny ve výkonu. Nikde to není prokazatelné víc, než když jsme psali teď mezinárodní soutěž matematickou Klokan a proti loňskému roku se navýšila úspěšnost ve třídě plošně o 30%. Stages má jednu obrovskou výhodu, že teď je proškoleno pár desítek učitelů, ale chodí další a říkají jednu věc. Ty to umíš a musíš na to mít něco speciálního? Říkám, ne nic. Jenom jsem byla na úžasném školení pana Ofera, naučil mě pár základních věcí, máme pár lekcí, není to žádná učebnice o 300 stránkách, nějaký lektorský systém, nic takového a jenom moje vlastní chuť pracovat s tou metodou. A školu to nestálo žádné peníze a proto vlastně tak rychle to všechno šlo. Je jenom otázka, aby učitelé byli řádně proškolení, protože sama někdy tápu, abych neudělala chybu, ale všechny ostatní metody mají jedno velké pro mě mínus, že já projdu-li školením metody Hejného, už mě nikdo víceméně nekontroluje, jestli tu metodu dělám správně, když to Ofer i ostatní učitelé sdílíme ty informace, navzájem se hlídáme, aby ta metoda probíhala kvalitně a pomáháme si. Což třeba bylo pro mě jedno jediné velké mínus všech kvalitních metod tady, že se udělá jednorázové školení, nebo opakují se letní školy, ale když nebudu chtít, tak tam nepůjdu. A
kdo zkontroluje, jestli tu metodu dělám dobře a jestli třeba nevzniká nějaký paskvil. U Stages tohle úskalí vůbec nevidím.